Děkujeme. Děkujeme mnohokrát, dámy a pánové, milé děti. Všechno má svůj začátek, samozřejmě i konec. I náš cirkusový program je dnes u konce. Já vám děkuji všem za váš krásný a veliký potlesk, za vaši milou pozornost, kterou jste nám věnovali. A zdali se vám náš program líbil, což doufáme a vše proto děláme, oznamte to vašim známým a příbuzným. Neboť věřte, že jedno slovo z vašich úst je pro nás víc než našich tisíc vylepených plakátů. Cirkus Metropol se ve vašem městě zdrží až do 13.8. a někdy příště u vás v nádherném městě Karlovy Vary s novým programem pod kopulí Cirkusu Metropol. Nashledanou! Byli jste fantastické publikum. Děkujeme mnohokrát za vaši milou a krásnou návštěvu. Nashledanou!